mým improvizovaným baráčku, ze kterého se teďka vydám na další pouť, ale ještě jsem tady něco zapomněl udělat. To znamená tohle. Teď je to teprve ono. Ještě se tady rozhlídnu. Já jsem 3000 bloků někde. Že bych to ještě risknul do 5000. Protože tady... Já to asi ještě risknu. Já tady to označený mám. Akorát to nebude vidět. Takže bych měl nějakou hlínu. Ne, takhle ne. Tamhle nějaká je. Ne, to je ovce. Je nic. Takhle dáme světlo. Ještě takhle z boku, aby to bylo pořádně vidět, i když to stejně už nikdy nenajdu. Ale to vůbec nevadí. Kuře. Tak. Tohle si vemu sebou. Potom meloun. Dobře, jak já si ho teda vemu, no. A nechám tady nějaký, tohle si s ním rovnou. Oči, z toho bych mohl něco uvařit. Něco, co nechci, tady chci nechat. Jenže najednou zjišťuju, že chci všechno. No, to bude horší. No, tak... No, tady nechám aspoň šutry. Když už to tady je. Protože já jsem se rozhodl, že ještě pojedu kolem světa. Nebudu to vzdávat tak brzo. No jenže tam už mám vyrobený domov, já jsem domov nechtěl. A teď tam chci ještě sázet tady ty melouny a dýně. No nic, no. Je tma aspoň. Kde je světlo? Slunce? Haló? Samozřejmě zapadá. Tak se tady ještě vyspím. Vozejk nepotřebuju. Jo. Kole si vemu. Pírka. Proč tady mám dvakrát uhlí? Protože se mi nevejde dohromady. Tak si tady aspoň ještě z něj vyrobím nějakou tu pochodeň. Tak. Postel si sem dám. Sakra. Mám malý barák. To ještě chvíli potrvá. Co bych si ještě mohl vyrobit? Loďky. Jo, dřevo budu potřebovat, sakra. Bych si měl ještě nějaký natěžit. Honem rychle, když začne tma. Tak. No a mám tři možnosti. Buď se vydám pěšky tady přes normálně, přes kopce, přes louky zpátky. A což by bylo dobrý v tom smyslu, že bych mohl najít třeba něco cestou, jako například vesnici. Tam bych našel mrkev. A díky tomu bych mohl jet na praseti a splnit ocenění. No a nebo bych mohl jet kolem světa dál, což teďka ještě chci zkusit. A poslední možnost je lamácká, a to zbourat postel, zabít se a objevil bych se na začátku. Tohle dost lamácký, to dělat nebudu, to radši půjdu pěšky zpátky. A nebo někde chcípnu omylem, což by se mi teda nelíbilo. A teoreticky bych takovou záchranou postel mohl nechat tady. Jenže já nemám vlnu,
A tam jsem viděl ovce, takže já je sejmu. A vyrobím si novou postel, tohle bude taková záchrana. Jo, to bude záchrana postel, tohle. Tak, ještě si tady vyrobím. Čekaj, jak se to dělá? Shift? Jo. No, to jsem sice úplně nechtěl, no, ale jsem chtěl jenom 64. Tak, vyrobím si pár lodí. Proč mi zbydou takhle blbě prkna? Zrovna tři jenom. No a co s tím teď? To musím takhle zahodit. Tady z těch tří vyrobím klacky. Zbyde mi jedna, tak zahodím jednu. Co jsem to chtěl? Něco jsem tady plánoval, jo. Tohle jsem nechtěl, tak. Teď mám zase tři prkna. Proč mám tolik věcí? Budu tohle jíst? Nebudu. Dám to do bedny. Proč to tady vůbec zahazuju, když to můžu dát do bedny? Mám dvě různé barvy. Dokonce tři. Ne tohleto, tamhleto. No tak, to je dvě, no. Tak. Aha, takže takhle. Takhle to spotřebuju. Zbyde mi jedno dřevo. Pojď sem. A už mám zase dvě. Přece tam bylo. Já ho viděl předtím. Takhle. Tak. Proč je tady takovej bordel? To mi někdo vysvětlete. No. Ještě si vyměním takhle jídlo na jedno místo. A je to. No. Nechtěl jsem ještě něco. Doufám, že ne. A ještě tak orientačně se kouknu na ty 3000X, 1500Z. No, dobrý, stejně si nebudu pamatovat. Nechci tady ty humusy, co tady ležejí. No jo. Sakra. Vlnu jsem chtěl, to vím. Mám na ní místo dokonce. Jenže já nevím, kudy jsem přijel. Ale to zjistím. Tady jsem mu tři ovce. Bych je mohl ostříhat, no, ale to bych nemohl. To bych si musel vyrobit nůžky, na ty nemám místo zbytečně. Tak. Proč bych je vůbec stříhal, když je můžu zabít, jo? Jsou taky nápady. Takže jedna. Nahoru. Druhá. Tamhle bude někde třetí. Sakra, to je čelenitý. Tak. No, jasně. Každá musí být jiná. A já mám to, crafting. Tak. Jedna, druhá, třetí. A teď dřevo. No, milion dřev. Tak. To si vemu zpátky. Tohle si vemu taky. To nemusím furt vyrábět. No, i když jsem to mohl vyrobit, že jo, mám dřeva dost, nevadí. Tak a teď musím zjistit, kudy jsem jel. Kudy jsem se sem dostal a jak se dostanu dál. Je, rybníček. Jenže. No to nebude tak jednoduchý. Jsem ztratil směr. Kde mám vůbec ten bejvák? Moc vidět není teda. Sakra. Au. Tak.
Tamhle. No jenže, že bych přijel tudy sem. Jak to zjistím, sakra? Nevadí, nějak na to přijdu. Už zase beru ty sazenice, že jo? Něco jsem slyšel. No, jsem určitě přijel. A tady to byl slepý. Ale jestli jsem přijel tudy, anebo tam tudy, tady se rozhlídnu a uvidím, jestli to tady vede za roh někam. Na loďku nasedat nechci, tu bych zase hned rozmlátil. No, tak tady to asi nikam nevede. Že bych přijel tudy okolo lávopádu. Je to možný? Ne, možný to není. Zajímavá zátoka. Já budu muset sednout na tu loď, protože takhle se to tady nedá. Já to vemu tudy. No, uvidíme, no. Nerozbíjej se, nerozbíjej. Stejně se rozbije, já to vím. Co se to stalo? Jaký zázrak. Já už bych mohl vyjet na širý moře. Já mám takový dojem, že jsem... Ale... Že jsem to někde vzal přes louku. Ne. Dobrý. A mám špatný dojem, což je dobře. Protože tady to vypadá, jako že je to moře. Oho. Uf. Jo, tady byly ty bažiny. Zastav, ježiš, to se ovládá, to je hrozný. Teď ti dávám dozadu. Tady vystoupím. No, mi to odjede zase, kdo ví kam. Tady musím dát znamení, kdybych náhodou někdy se sem ještě dostal, což teda nepředpokládám. Tak už to vyplejtám všechno. Tak. Tak sem dám takhle louče, abych věděl, že tady tím potokem bych se mohl dostat k mému baráku, který je tam někde. Aby asi byl vidět v noci. Takhle ho asi nenajdu. No, to je jedno. Hlavně tady nic není. Samý břízy. No, tamhle jdu za laťkou teda. A pokračuju. A no, už bude zase noc, že jo? Určitě jo. No, a můžu pokračovat. Tamhle asi zajíždět nebudu. Vemu to. No jasně, už je to tady zás. No, tak další loďka, tohle nechci. Pomalinku. Nerozbíjej se. Tak. Jsem zase ve svém. Teď se podívám na souřadnice. Jo, 2,7. Takže teoreticky bych měl jet tam. No, ale já pojedu prostě po břehu. A uvidím, co objevím. Břízy, břízy, břízy. Zajímavý ostrov. Ale já to tady musím zalomit. Tamhle to je zrovna takový zajímavý. Nic tam není, to je nejzajímavější.
Ne, tak tam asi nepojedu. Kdo vymyslel tohleto ovládání? To je hrozný. Tady se mi to rozmlátí, tady je jenom jedna kostka vody. Krávy. Necukej. Nebo klidně cukej, ale nerozbíjej se. Tak, hele, kuně, aspoň něco. Sice na nic, ale aspoň něco zajímavějšího. No, poušť tady začíná, no. Nebo ne? Bude to jenom nějaká polopoušť. To je asi polopoušť. To všelijak, není tam někdy nějaká vesnice? Sakra, já jsem se měl asi vyspat, takhle nic neuvidím. No, jedu dál. Jo, a už vím, jak se dělá knihovna. Takže až se dostanu domů, tak budu moct vyrobit pár knihoven, splnit další ocenění. Co je to tamhle za tyč? Aha. Potůček teče do oceánu. A jak splním ocenění, tak se mi rozbije loď. O co? To je mě zajímalo. To je nějak úplně rozsynchronizovaný ten můj pohyb. Ještě jich mám dost. Co jsem? Já jsem to dal na sucho. Dobrý. To je nějaký kamený tady. O, takový velký vodopád. Zajímavý. No, ale opravdu by mě zajímalo, jak budu potom lovit ty černochy. No, to má nějaký výklenek. Protože zatím jsem jich moc nepotkal. No, on taky na vodě se jich moc nepotkal. Kde jsem? Dva, tři. Odečítá se to. Se přičítá zo. To je nějaký ostrov speciální. Se kouknu trošku blíž. Tady jsou šutry. No, to... A hele! No, konečně. Nesmím ztratit směr. Musím na ty skály a jet podle nich, i když jestli to tamhle nikam nevede, tak bych stejně dojel sem. Já se tam rovnou podívám. Je stejně noc, něco by mě tam zabilo. Teď zase rozmlátím loď. Cokro, jsou velký skály. Takový kulatý. Jo, nevede to nikam dobrý. Takže bych takhle jel. Co je zase tohle? Zase nějaká odbočka. Já nechci. Tentokrát ne. No to snad i někam vede. No ono to vede. Slepice. Ó, takových slepic. Ale teď mě nezajímáte, já se to potřebuji otočit, tak. Ne, to jsem moc blízko, jsem moc blízko. No, dobrý. Tak jo. Takže já tady přistanu a jdu na mrkev. Ho, ho, ho. Už bych měl brzdit. A trochu blíž. Ale já bych se tady měl někde vyspat, jenže... Já bych vlastně mohl jít do nějakého baráku. Je, moje první objevená vesnice. Tohle bude asi studna. Ani nevím, jestli to někam vede. Tady si dám postel, snad mě tady nechaj. Tady dejchaj do ucha. Tak, hihi. Zdrhnul. Smaragd. Smaragdy nemám. Mění i něco jiného?
Myslím, že jo. Chci ven, když on mě to nepustí. Ale, jsi tady. 10 ryb, se zbláznil. Bych tady chytal týden. 19 uhlí a dostanu smaragd. Bych si mohl dovolit. 21 obilí, 19 obilí, 1 smaragd, 9 zlata. Jo, ale knihovny nebo knížky bych si tady mohl nějak někde nabrat. Divně to leze. A tam asi taky nic nebude, nebo bude. Jak se sakra leze? Se musím naučit líst po žebříku. To je normálně nahoru. Samo to leze dolů. Aha. Zajímavý. Tamhle si jdu na to. No. Mám hlad. Co to? Jo, to je syrový kuře. Ježíš Maria. Tak to radši chleba. Co to tam mám? Hlad, jo. Je, takový škody jsem sežral. O nic. Jau. Tak. Haha. Mrkev. Takže mrkev by byla. Ještě půjdu dlouho, abych mohl si tady nalovit nějaký ty obilí, když je po mně chtějí, a vyměnit jim to rovnou. To bych to tady pokácal prostě všechno. Na dvě místa volný. Ale to vemu zhruba. Ještě brambory bych tady mohl najít. Ale ty asi k ničemu nejsou. Jenom teda na výrobu jídla, ale s těma se kvůli tomu nepotáhnu přece. Nejsou to brambory? Asi ne. Jak se poznají vůbec? Ne, to je mrkev. Tady jsem byl. Tady jsem nebyl. Tady je taky mrkev? Ne, brambory. No, tak asi je nechci. Mrkev. Nebo že bych si je vzal, to je semínka. To nepotřebuju. Ale je jich hodně. Tohle nepotřebuju už vůbec tak. Takže si vemu brambory, no, dobře. No. Tak. Ještě nějakou tu mrkev. A tady je obilí. Tím to tady trochu sklidím. Tak. Teď si tady, že bych si vyměnil ten emerald, nebo co to bylo, smaragd, za ty chleby aspoň. Zajímavé. Co, že on chce dvě věci, jo? 10 čtyřků, smaragd. Dáme do toho pazourek. Pojď sem. 9 zlata. Mám zlato, nemám. 19 uhlí mu nechci dávat, když jsem si teď tady nabral. Pojď sem. Tak ty. Jo, to je on. To, k tomu to dám. Jdi to sem. Sakra. Semínka si nechce, nikdo z nich, to zahodím. On myslí, až domyslí, tak mi nabídne něco jiného. Ukaž.
Fuj. Melouny nechci. Takže tohle bychom měli. Teďka. Potřebuju tady ještě něco. Tady by měla být někde ještě nějaká bedna. Okna. Slepice. Jo. Kde je ten... Tady by měl někde bydle ten kovář. Že bych si tam rovnou něco upek. Není to ono? Není. Jo, a ty knížky by tady měly být. Puste mě tam. Taky nic. To tady nějak nesystematicky tady chodím. O, tady toho je. Tady nemůžu jen tak nechat. No, teď už to vypadá líp. Au. Nic. Bude tady vůbec ten kovář, nebo ne? Jsi kovář, ne? Máš někde byt? Tady nic. Tady nic. Čtyři chleby. Nějaký ten knihovník. Šest chlebů. To mi nabízeli předtím, myslím, že jo. Tak to asi vyměním. Očkat. Co je tohle? Chléb. Co, kam, co? Jo, to je pečená kotleta. To mi zase zabere další místo. No, to už mám takhle zabraný. Co když ten smaragd budu na něco potřebovat někdy? Doufám, že ne. Tak. A nejdřív s ním kotlety. Tak co ty? Čtyři chleby, no to víš, že jo. Fuj. Co ty? Máš tam dál? Hm. Na něj nedošáhnu. Nůžky za tři, ty. On se zbláznil. No dobrý, no. Tak. Ale teďka potřebuju knihovny. Navalte. Tady snad nemají? Tady chodím sice dost chaoticky, ale řekl bych, že tady nemají knihovnu. Tam je nějaký hrad, na kterým jsem byl. No, to musím nějak systematicky projít. No. Nebo ten kostel. Že bych jim vykopal všechny dveře, abych se v tom vyznal konečně. Bych mohl. Už tady stejně nikdy nebudu, takže mi bude jedno, že chcípnou. Nebo se nerozmnoží, nebo co dělají s těma dveřma. No ale to tady fakt vypadá, že tady prostě nemají. Nemají tady knihovny. Se mi nechce věřit, že bych je ještě objevil. No, rybář. A ještě se podívám jednou sem. Tady samozřejmě nic, tady skočím dolů. To tady fakt nebude. To je ten žebřík. Taký pofidérní. To je tady to vzadu. Funkční dveře, to ne. Tak, tady už jsem byl teď. A tady fakt nebude kovář, jo, jak je to možný? Může být vesnice bez kováře, to je zákon. Než to tady prozkoumám, tak už zase bude tma. No. Ten myslím je takový trošku speciální, že by byl poznatý zvenku hned.
se ještě takhle proběhnu. No nic, no tak asi někam u stelu. Třeba sem, no. No někam. Sem se nevejdu zrovna, když už si něco vyberu. O, ježišmarja. Vejdu se sem. Tak co tady do prvního patra? Možná. No, asi ne. Tak sem. Tak. To je místo pro postel, tohleto. Takže vesnici jsem sice našel, ale nějakou nevzdělanou, nemají tam knížky. Budu muset najít další. A nebo si je potom vyrobím, no hlavně, že mám mrkve. Tak. Tudy jsem určitě nepřišel. Musím na druhou stranu. Tak dveře si opravte. A s Bohem. Tak já si tady naskočím a jedem. Hehe, tamhle byla ta mezera, myslím. Můžu pokračovat dál. Ještě se podívám z doma na ty ocenění. To znamená, na praseti poletím, to už je teď jasný, až se dostanu domů. No, tohle nevím teda, zastřelit kostlivce. No, tohle to. 1 kilometr. No, o tom jsem si furt nic nepřečet, asi mám postavit kilometr kolejí, to je nějaký divný. No, tohle cestou bych, kdybych šel pěšky, tak si naberu nějaký levely a pak bych si to vylepšil. Teďka nevím, tohle to je jasný, to už je jako splněný, takže tyhle ty dvě. Prase a knihomola, to je v pohodě. No a pak už to bude horší. Musím něco důstojného do ruky. A jdem. Slepice, můžu tě sejmout? Mně to stálo vozejk, já jsem do ní naboural. Nabourám do slepice a rozbije se. Yeah. Co to tamhle je? To je nějaká blbost. Ale já se chci podívat, co to je za blbost. Co když se tam zabiju? To by bylo hodně zlý. Oh, lítající skály. Slepice, pojď sem. Se mi tady směje do ksichtu. To bylo tady. Horší je, že teďka já už vůbec nevím, odkud jsem přijel. Mě zlákala díra ve skále. No tudy vlastně, no, to jsem hned tady. To je zajímavé, já tam chci. Jestli se zabiju. Brnění ještě nějaký mám. No ale když já něco chci, tak tam musím jít prostě. Nemám si to tady nechat v bedně, stejně nemám místo na nic. Já neudělám. Depec si neudělám zatím, protože nemám šutry. Tak si je tady natěžím, udělám tady pec a nechám tady zatím něco vypalovat. Aspoň. No to nebude zase tak jednoduchý. Písek jeden. Mě tady bude štvát. Zase štěrk. Tak. Já zase nemám místo. Když mám takových věcí, co potřebuji donést domů, tohle to bych mohl. No jasně. Písek ten nepotřebuju. Tohle potřebuju.
Tady si udělám takovou mini základnu. Takhle. Do toho šoupnu takhle dřevo. Bedna. Šoupnu sem, do ní naházím mrkve, protože s nima rozhodně chcípnout nesmím. Co pak ještě 100% potřebuji, a tam naházím asi takhle takový ty důležitější věci nebo cený. Pak si je vyzvednu. Chtěl jsem si něco vyrobit. Nevím. Tak jsem takhle vlítnu. A kolik mám šutrů? 4, to je málo. Nevím, ale připadám si tady nějak nebezpečně. Tak. Teďka si vyrobím pec. Já jsem vypustil moře. Tak. Jdu sem. Já než to vyrobím, tak bude tma a budu se tady moc vyspat. Takhle. Jíl? Hele, to jsem ještě neměl. Dám do něj uhlí. Jak to byla ta půlka? Kontrol a pravý, jo. A jsem chtěl něco píct? Jsem všechno názal do bedny. Upeču stejky. Tak. A můžeme jít. Tuhle vodu asi bych měl. To mě zajímá, co to je. To bude nějaká hovadina, buď to bude kytka. Nebo nevím. Je to ucpů a uvidím. Mohl bych tam sice sjet po té vodě, ale jasně mám cestu nahoru. To by nebyla taková sranda. Ježišmarja. Já myslel, že jsem to zazdil tak hezky. Já jsem to moc hezky nezazdil. Furt je to zazděný blbě. Tak, teď mám cestu nahoru. Dobrý. Jestli je to kytka, tak mě naštve. No, to jsem teda zvědavý. Ten dokládle dňůrka. Jak se tam dostanu? Musím nějak speciálně chytře kopat pod sebe. To je kytka. To ani nemá cenu tam líst. No to ani nikam nevede. Tak nic, no. No, aspoň jsem ušetřil čas. Ještě se musím dostat nahoru. Tak. Zase provokující slepice. Tak ještě dva. Takže slunce je kde? Slunce zapadá, ale to bude ještě trvat. Asi dám ještě něco vypálit a mezi tím se vyspím, takže si tady už připravím postel. Tady u té díry ji vykopu, ona mi spadne dolů, ne? Radši sem. Tak. To by bylo. Co tam máme dál? Kuřata.
To nejsou kuřata. Kotleta. Já dám ty kuřata upíct, těch je míň. Brambory. Jo, co ten jíl? Kde jsem ho vzal? Tady někde byl jíl. Tohle to. Tohle je jíl. Kaš. No jo, to je jíl. Nevím sice k čemu, ale vemu si ho. Možná z toho budu udělat ty květináče. Bych si tak odhadnul. Já si zkusím udělat nějaký květináč, jestli to z toho půjde. Tady asi určitě ne. Takhle bych řekl. A ono prd. Tak to nevím, jak se dělá květináč. Co to bylo? Aha. Co když tady ty vemu tři a z nich udělám květináč? Tak, tak, tak. No, taky kulový. No, teď už to nerozeberu, jo. Tak nevím, jestli to sebou budu tahat. Rychle spát. Když nebudu mít místo, tak to prostě zahodím. To bude stejně všude možně někde u břehu. Tak, jídlo. Co bych mohl ještě upít z tohleto, ale to by trvalo dlouho. Tak dlouho tady nebudu. Vemu si uhlí. Vemu si všechno. A ono se mi to tam nevejde. Co tady mám zase navíc? Jíl. A tohle. A tohle. Písek. Písek taky nechci. No. Tak se mi to tady zbordelařilo akorát. Mám dvě hlíny. No, až si zatím nechám. No. Vemu si to sebou. Jsem zvědavý, jak si to teďka vemu. No, takhle. Tohle tady nechám, nebo tady budu týden. Ještě něco musím zahodit. Zahodím hlíny. Tak. Loďka se mi rozbila, nebo nerozbila, nebo už nevím. Takže si použiju novou. Tak. A co teď? Tamhle tudy jsem přijel, takže jedu sem. A hezký ostrůvek. Uhlí láká už na dálku a tam nějaká jeskyně u vodopádu. Tamhle. Až do mraku. Zajímavý. Tak, ale nic extra jsem nenašel. Teda tam je zase nějaký obydlí. To stejně nikam nepovede tohle. To říkám. O, tady jsou zajímavé jeskyně. Jenže já to musím vzít okolo. O, tam je taky nějaká stavba vlevo nahoře. Ještě nevidím. Vypadá to zajímavě. Objevil jsem akorát jíl, ale myslím, že ten bych objevil i u toho mýho baráčku. Kdybych si tam kopnul do vody. Tohle taky nikam nevede, tamhle určitě ne. Musím tudy. Tam ne, radši to takhle objedu, než abych si zase rozmlátil loď, což se mi stane klidně teď. Jak to znám.
Strážní slepice. Tak, co říkají souřadnice? Forte nic moc. Já stejně nakonec budu muset jít pešky. Hele, prase. Tady zase nemám sedlo, to mám doma. Je to tak? Je. Tak se na něm tady neproletím. Ty vado, tady je prasat. Ale třeba takovou obyčejnou poušť bych chtěl taky najít. Ještě jednu vesnici potřebuju. Kde budou mít knížky, nějaký vzdělance. Co to zase je, kde to jsem? Tam neprojedu. A tam to stejně nikam nevede. Musím ještě okolo. Opustím tenhle prasečinec. Je další. Ještě pokračuje. No jo, jasně. Aby se mi to nerozmlátilo. Ale prase. Máš šejdrem oči. No, kolik mám stejků vůbec? Pečený. A tohle? Kotleta. No, takže další loď. Na porážku. A jedu dál. Budu celý život cestovat. Poznávat nový místa. Zatím to teda vypadá, jako bych jel po České republice. Všude všechno vypadá stejně. Skály, planiny, prasata. Tam jsem to možná mohl střihnout. No a to radši střihnu tudy. Takovou trošku větší objížďku. To není objížďka. Tak to ne. Ale tudy to musí jít. No nic. Tak to asi vemu až... Tudy jsem jel. Už mě se chtějí zblbnout. Tudy jsem jel, že jo? Tady to vede nikam. No, teď to vím, ne? Musím takhle zpátky, tady se mi to rozbije. Tamhle to střihnu. No, tady jsem na to koukal, to znám. Akorát, že z druhé strany. Je to asi nějaký úzký, se mi moc nelíbí. Polopoušť. Tady nikam nevede, hele, prase. Tady budu jezdit furt stejně dokola a... Tam neprojedu. Já to musím vzít okolo. Ne, do slepice už bourat nechci. No, můžu pokračovat. Zase břízy, to už jsem viděl 100krát. Planiny 200krát. Nejedu náhodou, takhle čistě náhodou. Zase do prasírny. Doufám, že ne. Jsem nějak ztratil orientační smysl. Ale ty prasata mě tady děsej. Tady... No tak já to budu muset projet, no. No tady budu jezdit furt dokola. Jenže tady jsem říkal, že to nikam nevede, no. Tak znova a doleva. Doleva, doleva. Opustím prasírnu a už sem nevlezu. Ten, kdybych si mohl enchantovat i tu loďku, aby jezdila rychleji, to by byla paráda. Každopádně teď bych si stejně neenchantoval, protože se mi rozbije. Aha, no, to by nebyla paráda. To bych ji každou chvíli rozmlátil, takže bych měl stejně pořád obyčejnou. No. Tak, chci nový světy. Aha, nakouslá hora. Hm.
těženíčko. Slepice nebezpečná. Tak. Takže celý to bylo slepý. Úplně celý, i s tou vesnicí. Musím celý oběd. A teď musím najít druhou vesnici jenom kvůli knížkám. No vlastně, kdybych se dostal domů, tak si knížky vyrobím. Ale mohl bych potkat ještě nějakou vesnici na kraji vody, kde bych si zadarmo nakopal nějaký knížky. No a když jsem se těšil, že mu tam tomu kováři vybrakuju bednu, a on tam vůbec není naschvál. Smrkovej les. Tohle předpokládám je jenom zátoka, když on se už zase bude stmívat. Smrkovej les. Tam asi nic extra nenajdu. Kráva. Třeba Enderman se tady objevil nebo něco, nebo jestli on chodí jenom ve tmě, to asi ne. Krávy, takový kravín celý tam. Tohle bude slepý. No, jeď. Břízy, jasně, co jinýho. Uprostřed ničeho se mi rozbilo. No aspoň se tady vyspím. Jestli mám postel. Tak se ještě pokochám západem slunce. Nevidím, kdy to zapadne. No. Rozbiju, seberu. Poslední loďka. Sakra to ubejvá, to je spotřeba. No. Tak, no, konečně nějaký skály se stromama, něco zajímavějšího trošku, no. Že se tady moc kochat nemůžu, teď se mi to rozmlátí. Odsekni se. No, ježišmarja. Tak se nemůžu moc kochat, protože mu se dá pozor, abych nenaboural. Támhle se mi rozbila loď. 10 metrů ode mě, kde skutečně jsem. To je opravdu super. No, a ještě jdu do slepý uličky. To je paráda, to je super. To je mu pěšky, nebo to tady budu furt rozmlacet. Takhle. To je taková točna dokola. Jo, tady si jdu na kraj. Tady odstartuju někde, tady z toho písku. Takový krav. Tak, bednu mám. Potřebuji vyrobit kolik? Jedna, dva, dvě loďky, jo. Když se sebou vemu bednu. To není moc dobrý. Jedna. No a tímhle. Zase ušetřím jedno místo, co to sakra. Takhle. To jsou zase jiný barvy dřeva. Tak, tak. Jedna, druhá. A ještě můžu jednu. Třetí. Takhle. Tohle si vemu, to se sbírá
sekerou. A jedu. Akcinový prostředí. Něco, co jsem ještě neviděl. Třeba... nevím. Třeba poušť. Obyčejnou poušť. S tím barákem, jak jsou dole dynamity. To je jako zajímavý. Mohl bych něco odprásknout. Něco bych tam našel, nikam bych neměl bych to kam dát. No, to by byla zábava. A ne, furt tady vidět břízy. Radši pojedu dál od břehu. Vím, jak to dopadá. Říkám dál od břehu. A tady to musím střihnout. To bude asi slepý, že jo, já to vím. Akorát rozmlátím loď. A nikam to nepovede. No, to říkám. Zpátky. To vypadá jako malý ostrůvek s jedním stromem. Zase břízy. No, tomu říkám hezký ostrov. Nikde nic, jeden strom, kytka. Nabourám. A takovým bych se klidně zabydlel. Jenže mám důležitější poslání. Dostat se domů. Ale ono se ty čísla zmenšujou. Já se fakt dostávám domů, ne? Že by moje taktika držet se břehu fungovala. I když jsem ujel asi 150 km už. Co to je? Je sníh? On se vykreslil nejdřív sníh. No, to je masivní hora. Prasata. Těch zvířat by tam mohlo být víc. Takhle je to docela chudý. Ovce, prase. No ale těchto šutrových skál už jsem tady viděl. To mají nějak divně namíchaný. Já nevím. Stejně mi připadá, že dřív, když bylo těch prostředí míň, tak je člověk našel s nás a víc se to měnilo. Tady jedu už takovou dálku a furt nic moc teda. Furt nic moc novýho. Otázka je, jestli je to dobře nebo špatně, ale tam mám to tam zkusit zajet. Zatoč. No jasně, ještě se mi to sekne 10x. Zrovna když potřebuji manévrovat. Tak, zničil jsem tu loď úplně zbytečně. Myslím, že jo. Tamhle to určitě nikam nevede. Já se tam teda podívám, no, když už jsem přišel o loď. Jasně. Jasně, že to nikam nevede. Tak zase zpátky. Ještě mám jednu loď. Já jsem nabral brambory, mrkve. No, tak jsem trochu plnější. No. Už nemám takový zásoby. Tak takhle tady to. Tady nastoupím a jedu. Tam je zase nějaká speciální zátoka. Teď mám takhle rozházený dřeva, blbě. Tak, tady si... Jo, to je slepý, nenič se. Dobrý. Tak. A se v klidu a pohodě můžu proskoumávat. Zase planina, to už známe. Co to? Nějaký kopec. To cukání mě trochu otravuje. Abych se docela rád vydal už pěšky.
Jenže já to chci. To nevypadá úplně špatně. To chci dokončit, tohleto dílo. Támhle. Dobře, dobře, já tam pojedu. Ale ono to nikam nepovede. Já tam asi zajdu pěšky. Se mi rozbije lodička sama. Nikdo ní mohl fouknout. Ne, už se zastavila, je to dobrý. Ale nevypadá to, že to vede nikam. Tamhle. Ne, se tam musím podívat prostě. Hle, ono to někam vede. Že by. No jo, tak to je dobrý. Jenže tou lodí tam neprojedu. To už vím předem. To si asi vezmu do kapsy. A tady je zase hloubka, že jo. Vlastně. Ale ne, moc velká, takže musím to rozsekat. Jo, dobrý. Teď si ji tam přenesu. Jestli tohle, jestli tam dál to bude slepý a budu ji zase nosit zpátky, tak mě klepne. Slunce zapadá, takže to abych si připravil postel, kterou tady nemám v ruce. No. Tak se před spaním najím. Proč nemám postel připravenou? Fuj, jsem se ale že ji nemám vůbec. Že jsem ji zase někde vytratil. Tak jsem ji šoupnu. Tak. Jmenovka. Tohle budu brzo potřebovat. Tyhle dřeva brzo taky budu potřebovat, abych si uvolnil místo. A tohle mi brzo bouchne. Tak. Stejně je to divný, když jdu spát. Dřív, než se objeví příšery, tak přes noc se už neobjeví. Se objevují jen, když jsem tam já. Je tak trochu divný. No. Jsem si zkrátil, jinak bych to musel celý takhle obět a kdo ví, jestli by to šlo. A tohle vypadá jak socha. Takže zase skály. Co říkají souřadnice. Jak nebezpečně se X-ko zmenšuje. Ale Z je nějaký velký. Zajímavá střílna. Tamhle nějaká jeskyně. No, takhle v obědu. Radši větším obloukem. Víme, co to dělá. Tohle taky budu muset obět. Já chci poušť. Neviděl jsem ještě pořádnou poušť. No skálu jsem viděl hromady. Ne, jeď, jeď. Necukej se. Oh. Tady musím pokračovat, ale jsem se... No, to není poušť. Dobře, no, tak jedu dál. Sakra, jsou obří skály. A je. Problém. Nastává tady problém. Vidět skrz, nebo co to tam je?
Asi jo. Co to dělá? Normálně jeď, ne? Co? Tady drhnu, nebo co se děje? Jedu, zastaví mě to. Jedu. Mě to nějaký přidřený. Mě se přidřel motor. Ohle, co to je za velký strom. Jeď ty lodi. Mě se rozbila loď. Co to? Zpátečku dopředu. Au. No to je super. To je super. A teď jsem jako kde? Jo, teď jsem tady u té děury, jak jsem se díval. Jestli je to průhled. No, dobrý, no. Tak jakože laguje internetová hra, to bych pochopil. Ale když hraju single. Na lokálu. Pokud to má založený vlastní server i proto. Ne. Tak to je dost divný. Jo, dobrý. Žiju. Co jsem to tam viděl nahoře? Co to je? Prostě kostka něčeho. Zajímavý. Jsem teda, no, tak to jsem nechtěl zmáčknout. X-ko už bude skoro tam, kde jsem byl. Ale Z je ještě mimo. A to se přičítá dokonce. No, to jsem zvědavý, jestli někam vůbec dojedu někdy. Písková hora. Skalní ovce. Zase smrky. Zase mi sem dávají smrky. Teď už se přičítají oboje souřadnice zase. No, jsem fakt zvědavej. Jestli nakonec dojedu na konec. Teda na začátek. Čistě teoreticky bych měl. Ale zase, když se to generuje náhodně, tak je tady možnost, že tam nikdy nedojedu. Ale zase na druhou stranu, to prostředí se generuje jako ostrovy. Většinou. I když obrovský. Ale koně. Takže teoreticky bych tam měl dojet. Otázka je, za jak dlouho. A tudy určitě ne. A rozhodně teda vím, že kdybych tenhle seed hrál znova, tak bych se na cestu kolem světa už nepouštěl. Ale aspoň uvidím, jak to vypadá. Samozřejmě, břízy, co jinýho? Břízy, smrky, polopoušť, planiny, hory. A dvakrát bažinu jsem viděl. Možná ještě něco, na co jsem zapomněl. Ten dubovej, ten les. No jo, to jsem čekal. Já to čekal. Kde je slunce? Nade mnou. Můžu pokračovat? Nemůžu. Tak, teďka tam dám
8 dřev už zase. Takhle. Takhle. 1, 2, 3, co dělám? 3, 4. Sekeru. Aha. Musím nejdřív položit loď, tak potom a jedu. Co říkají souřadnice? Vypadalo to nadějně, už ne zase. Námhle vlevo je to nějaký placatý, tam pojedu. I když já jedu pořád vlevo, takže to je jedno. Tak už to moc placatě nevypadá. Já chci něco novýho. No, aspoň láva mi to tady zpestří trošku. A můžu mezi tím projet. Vlastně nikam nepovede, tam nejedu. Nevěřím tomu. Jestli se sem trefím teda. Tak jako já se tam samozřejmě trefím, ale jestli mi to hra dovolí, dovolila. Horský ovce. Jako obvykle. Mizej. No, nějaká jeskyně. No. Se něco levitujícího. Tohle taky v obědu. Dýně. Osamocená dýně. To je zajímavé. Ten mrak v tom. Aspoň, že narážím na takovýhle úkazy. A taky narážím na slepý uličky. Se zapadá slunce. A hele, to vypadá jako bažina. Což je zajímavý, ale mě zase budou vraždit loďky. Už jsem se lek. Tímhle se dá projet docela blbě. Teď jsem se nelek. He. Tak se tady setmělo a ještě navíc zapadá slunce. To není moc dobrý. No, to jsem přesně čekal. A teď si sem ani nedám postel. Musím rychle na sucho. Už jí dá do trávy. Oho. Tak vstávat. Loďku. Ten se nějaký takový tady slepý. Takže to musím vzít takhle okolo. Bych docela chtěl splnit to lítací prase. Takže, no jasně, jasně, jasně. Jenže lítací prase má jeden problém. Nebo nemá. Když splním lítací prase, tak potom ještě můžu splnit tu jednu věc, kterou teďka nevím. To vemu tudy. Risknu to. A pak už to bude dost náročný. Teď měl asi slíst, protože
To se mi vůbec nelíbí. A navíc to nikam nevede. Tohle zahodím tak. Radši budu mít holou ruku. Těch ocenění by tam mohlo být víc. Aspoň tak třikrát tolik. Protože když člověk chce poutničit, to musím obět celý, to nebudu riskovat v té bažině. A nechce se někde jenom ubytovat na jednom místě a tam stavět kdo ví co. Tak jak si ty ocenění jsou docela dobrá motivace, jak se posouvat dál, ale bez nich to je horší. Jestli teda ještě někdy se dostanu na svůj domov, jakože samozřejmě, že jo, protože když bych se tam náhodou nedostal na loďce. No, teď jedu dobře. Tak bych se tam dostal rozhodně, až umřu, což se určitě stane. Tady to střihnu. To je taky zajímavý. A až se tam dostanu, tak si ten svůj barák trochu předělám, aby vypadal tak, jak jsem původně chtěl, aby vypadal. Jen tak. Pro srandu králíkům. To je ukrojená skála. Naplaca to. Asi musím ještě prohlídnout. Zajímavý. Jsou tam vůbec ty pouště normální? Vím, že na začátku, nebo když jsem to hrál úplně poprvý, nebo podruhý, nebo pokolikátý. Poprvý úplně, když jsem hrál tenhle ten seed. Takže jsem tam našel poušť. Jo, byl tam i ten, to není Stronghold, nevím, co to je, nebo je to Stronghold? Asi ne, není. To s tím dynamitem. Smrky. Teď se mi rozbije loď, volevej břeh. Co na to říkají souřadnice? Jo, tamhle vidím do podlahy. Bych se mohl kouknout někde na nějaký statistiky. Tady. Kolik jsem naplaval, napadáno, nalétáno, najeto ve vozíku. 29 km. To je ono, nachozeno 34. Kilometry, kilometry. Nacestováno v loďce 28 kiláků, jenom jo. Já mám pocit, jako kdybych jich ujel už 100. To je jaký divný, nacestováno v loďce 28 kilometrů. A na je to ve vozíku 29 kilo... jo, metrů. No jo, tak to jo. Už jsem se lék. Odhozených předmětů. Způsobené zranění. Třikrát jsem umřel. Třikrát jsem umřel, jo. Když jsem umřel jednou, ne. To si nějak nepamatuju. Jsem skočil dolů, tam jsem se zabil. Jo, pak jsem ještě dvakrát umřel, jsem se utopil, abych šel na začátek, jasně. 200 oblud jsem zabil. Chovaná zvířata? 3. To nevím, co myslej teda. Že bych dvě rozmnožil a jednoho osedlal koně. Možný. Jedna ryba. Žádný smetí, žádný poklady. Co je tady ještě? Opuštěno her. Nahraný čas. 10 hodin. Nachozeno 34 kláku, to bych ani neřekl. Bych nachodil víc, než jsem najel v loďce, to je divný. 3 kilometry jsem uplaval. Napadal jsem 400 metrů, našplhal 81. Našplháno, nalétáno 190. Napadáno, nalétáno. To je obecné, bloky. Vytěženo. Použito,
vytvořeno. Ona jde vytvořit hlína. Nejde, protože je tam pomlčka. Tráva. Divná textura teda. Pochodní 600. 11 beden. Aha. Nula kamene. Tady na to by mohly být achievementy, ne? Ocenění. Tady mám klidně nuly někde a nic za to nedostanu, když to splním. Když to splním, ale že by to tady třeba... Ne. No a jak teďka zruším, no. Kdyby tady byly třeba recepty, ale to ne. To si prostě musím vygooglit. Kolik lodí jsem vyrobil? 34. Pěkný. No, předměty mobové. Sičák, jo. Sičák mě nezabil. Co je to sičák? To je ten zombie, to není? 7 sičáků, jo, co to sakra je? Dobře, kostlivec, toho znám. Pavouka znám. Zombíka znám. Slizoun. To, jo, to bude ten slizák, takový ten zelený. Jsem zabil dva, ale. Ďas. To bylo něco v tom, v pekle. Jeskyní pavouk. Ohnivák. Mega, jo, magma slizoun. Netopír, čarodějnice, jsem zabil dvě, ne? No mi utekla tam ta prase, ovce, kráva, slepice, kůň. No ale co je sičák? Nejsou to náhodou ty, se kterých jsem měl, to byl ohnivák. Ohnivák, jo. No nevím. Tak, můžu pokračovat dál. Zase mám v ruce ten lekní. Souřadnice X je skoro na nule, ale Z se přičítá, no. Bych měl jít na opačnou stranu. Ale to by bylo stejně místo toho, kde jsem se narodil poprvé úplně. A já jsem dost, no dost daleko. Jsem dál od začátku, no. A akorát nevím kolik. Bych řekl tak kolem 400 bloků. Povede to dál nebo nepovede? Risknu to. Zase jsem někde... Se mi to nezatáčí. Chce se mi to rozbít. No, jsem vystoupil a vystoupím tady o 10 metrů dál. Nastup. No, to je zase bagnutý. Ale můžu na tom stát. Tak ve skutečnosti ta loďka je určitě někde úplně jinde. Někde tady bude, ne? Tady, kde jsem vyskočil. Neviditelná. Tak nic, no. Tak si to tady projdu. Teď já chci vlíct nahoru. No, to nějak jde, ale... Já neumím líst. No, nebo třeba to nejde, no. A myslím, že jo. Jsou to normální liány.
No, nejsou. Takže teď takhle. Už mám zase poslední loďku. Tak a buď pojedu tam, nebo pojedu tam a pojedu asi sem. Nerozbije se? Rozbije. Machio. No já to vylezu tady nahoru a uvidím. Hlavně se nesmím ztratit směr. Tam bych takhle objel. A tady... Tady bych teoreticky zatím mohl jet. Zatím to furt někam vede. A jestli to bude víc ještě tamhle, to nevím. Doufejme, že jo. Ještě to vede. Sakra, to je dlouhá řeka a nevede. Já těm řekám nebudu věřit. Takže musím tudy. Jsem tady zahodil. Ono nejde běžet a zatím skákat. Jde? Takže tudy. Bych plaval vlevo. Nechci tady nikam spadnout. Jo, takhle bych to obplaval. Do té bažiny vlejzat nebudu. Ještě dost světla. Ty to tady vyměnili za samý bažiny, ne? To mi neudělali moc velkou radost. Takže takhle bych to objel, tady bych tou vodou šel. Rozmlátil bych dalších 10 loděk. Ale to já nechci, takže to vemu takhle potom po kraji. Co je tohle toho? Modrá orchidej. Mi připomíná Eva Vašku. Vaška. Já to nechci. Tak. Tamhle tudy by to mohlo jít. Slunce za chvíli zapadne. Potřebuju vyrobit lodě. A to okamžitě. Jedna. Dva, tři, čtyři, pět. Sakra. No, je to dobrý nápad. No, tak se mi rozbije, no. Se stává. Sakra. Jsem nedomyslel. Šutry nechci. Postel. Tak. Souřadnice. 500, to je v pohodě. 63 v pohodě. 2800, to už je horší. Tak pozor. Dva na teď. Seberu, na tohle nemám místo, ani to nechci. Nasednu a jedu. Boom, že jo? Tam to bude slepý, zastav! Mám to tudy. Jdu za slepicí. Bude mnohem méně nebezpečné. Tak, no. Nemám místo ani na maso. To je život.
Ale koně. Ale ono by to možná někam vedlo. Já to znám, tady ty řeky. Vypadají jako, že někam vedou a přitom nic. A hle, já bych je mohl kuchnout. Kůže. Já to nějak moc velký kravál. Zuky. Asi ne. Až budu dělat ty. No, jak se to jmenuje? Je to papírový, jsou v tom texty. Knížky. A nic, jo, žádná kůže. Hele, malej. Hříbě. Taky nic. No hele, jste se nějak jako rozhodli. No proto. Na 12. level. Tak jsem to tady vymydlil. Ale tam jsou další a tam už nejdu. Ježíš, tady jich je. Abych. Zatím zase ztratím směr, už to vidím. Tamhle další. Bych chtěl nějakou plošnou zbraň. Kvičej hrozně teda. Ale kůže dávají. Pět kůží. Krávy koukají bezradně. Co mi za chvíli rozbije meč? A hele, najím se. Sakra, to je výživný tohle to, co to je. Pečená kotleta. Ty vado, ta řeka fakt někam vede. Ježišmarja. A se do bažin. A se vyplýtvám loď zbytečně. Takhle rozjedu a tamhle mi vybouchne. Jak je to možný? Třeba musím držet dopředu. Já jsem totiž pustil. A jeskyně. To nevede dál. Přece to nebudu celý obcházet. Mám nápad. Ne, už to vede dál. Zkusím další loďku. Divný. Jak to bylo tohle? Cože? Teď jsem ale dopředu držel, tak co to sakra je? Nějaký betonový letní, nebo co? Nechci ho. Ještě mi ho naschvál daj. Bažinu už nechci. Ale Z-ko ubejvá, což je dobře. A ostatní tak pobublávají. Zase břízy, ale furt lepší než bažina. Tohle je slepý. Chci, aby to bylo slepý. Je to slepý, dobře. 25 kůží. Vidím do podlahy, ale. No a teď tam musím jet kvůli tomu, že je tam místo.
Vypadá to dobře. Dobře. To nevypadá. Už to dobře nevypadá. Vypadalo to dobře. Dokonce to dobrý je, ale... Slunce. Tady jsem viděl krávu. Tu se sejmu. Bych viděl, jestli dá taky dost. Kůže. Dává stejky. Kůže taky, ale teďka mi žádný... Jo, tak ty tady budeš bučet. Kůže? A ten kůň by mohl dávat taky něco ještě speciálního. Tak. Ještě tady něco bučí, ale to už nechám. Tak. Loď. Už mám zase poslední loď. No, všechno může ta bažina. Tak tam je to slepý a jedu tudy. Souřadnice. Špatný, dobrý, špatný. No. Tak, už jsem zase na širém moři. Co to tamhle je dole? Láva? Lávový jezírka. Smrky, polopísek, jasně. Džungli jsem ještě neviděl. Ve starém Minecraftu jí na ní narazil každý hned. A já na ní nenarazím za celou dobu. 30 kilometrů jsem už najezdil a nic. Žádná džungle, žádná poušť. Žádná zima. Dokonce ani nepršelo snad ještě. Možná někdy na začátku, když mi ještě fungoval kravý tah. Tak jako on bude fungovat i bez krávy, no, ale už to nebude ono. Kdybych si tam mohl přivízt třeba krávu na vozejku. Na loďce. To by bylo. Ale radši v obědu takhle z větší vzdálenosti. Nevěřím tomu. Dělají si za mě ty za mnou, jo. Tak, co tohle to říká? Dobrý, dobrý, špatný. Sebažina. Hele, co to je? Nechcete mi říct, že je to ta moje zabugovaná loďka, co jsem před chvílí opustil. A že tady jezdím dokola jak Jouda. No teď jsem z toho blázen. Byla otočená, ale druhým směrem. Takhle nějak to tam vypadalo podobně. A tady jsem se někde zasek. Ne, já to můžu ničit odseď. Ne, to není ono. Že by tohle byla... Ta moje... No jasně, rozbi se. Teď jsem tady úplně uvězněný, co je? Proč nemůžu pryč? Se se smívá. Tak co to bylo za loď tohleto sakra? Kde se tady vzala? Že by to byla už tohle moje... Ať se to generuje furt, to nemůže být moje... To není poušť sakra, jak se tomu říká. Bažina.
Našel jsem svoji loďku. Nevypadá to, že je to ta zabuglá. No jestli tady budu jezdit někde v kolem dokola. Můžu to dát na letní? Nemůžu. No to jsem z toho blázen. Kdyby to byla moje... Já mám takový dojem. Že ta moje bažina byla ale vedle těch dubů a ne vedle smrků. Takže vůbec nevím, co to má být, tohleto. Ale že bych chodil dokola, to nevypadá. Nebo jo. Doufám, že ne. Tam myslím, žádná taková skála nebyla. Jak jsem si dělal tu zkratku. A navíc se to tady generuje. Tady jsem nemohl být nikdy. Jsem z toho blázen. Tamhle to asi nikam nevede. Z toho zkusím teda podívat, no ale jestli se umřu, teda jestli se mi zničí loď. To je záhada. Slepice, řekni mi něco. Byl jsem tady. Tady zase nějaká taková cestička tohleto. Nikam nevedoucí. No. Ono se mi to nerozbilo. Tam nejdu, to nikam nevede, to je jasný. No, je to záhada. Uvidím, uvidím za chvíli. Jestli se za pár minut dostanu zase k té louči, tak je to jasný. A jestli se za pár minut dostanu k dubovnímu lesu, tak je to taky jasný. A jestli se nedostanu ani k něčemu, ani k jednomu, tak mi to teda vůbec jasný nebude. To je záhada. Podivné věci se dějou. Doufám, že ty liány mě nesejmou. Jenom tyhle betonové leknínky. Planiny. Tamhle bude, doufám, cesta. Tam jsou nějaký lávy. Zase jsem někde vedle sebe, nalevo. Co je zase tohle? Co to má znamenat? Chápe to někdo? 11 šutrů? To jsou ty, co jsem vyhodil, ne? No, jestli tady jezdím dokola. To nechám. Tak to bude hrozná zpráva. Sem. No, je to zajímavý teda. Moc mě to neuklidňuje. No, rozbij se, jasně. To je mu tady pěšky. Uf.
Ale teď se to tady generuje, to cukalo jak blázen, tak tady hraje někdo se mnou, nebo co to má být? Tady jsou ty koně? Není to náhodou ono? Jak jsem tady vraždil ty koně? Tamhle jsem, ty jsem tam nechal, tady byly ty šedivý. A šel jsem sledovat tuhle vodu. Je tady bylo nějaký poznávací znamení někde? Takhle jsem šel a tak jsem řekl, aha, ono to někam vede. To by byla zrada. To bych ale někde udělal chybu. A nejhorší je, že to vypadá, že to tak opravdu je. Ještě před chvílí se tam generovalo prostředí. No to je se kytka. A co tady dělá kytka, to by mě zajímalo. Tady jsem byl. Tady jsem na to koukal. Oho, to není dobrý. Tamhle jsem prokopal tu díru. Abych si to zkrátil. No, tak buď jsem to zkazil tímhle. Tohle nechci kytku, nějaký šutr. A nemám šutry. Buď jsem to zkazil tímhle, což teda pochybuju. A měl jsem jít pořád po tomhle břehu. A nebo je to ta horší věc, a to je, že jsem to zkazil někde jinde. A nevím o tom. To je blbý, protože teďka jsem se ztratil z toho ostrova nebo z toho břehu, kde jsem měl být. A pak se právě může stát to, že tady budu chodit takhle dokola. To není dobrý, to není dobrý. Tady to je proto propojený. Takhle sem to vede. Takhle dál. Ač už seš tady, tak tě sejmu. No, vidíš, dvě kůže, to se hodí vždycky. Kdybych za sebou nechával nějaký díry. Co je zase tohle? Tady jsem někoho vraždil. No a dostanu se na moře. Zahodím meč, jasně, no, proč ne? No. Už byl stejně skoro zničený, ale kam jsem ho hodil, do prčic? Za to všechno můžou ty blbý lekníny. Jsem je chtěl zahodit a takhle to dopadlo. No, super, super. Furt. Čím dál, tím lepší, že jo? Posvítit si tady asi nemůžu. No jasně. Takhle jsem to vzal. A takhle jsem to zahodil. Nemám to náhodou už. Ho nemám.
Pomoc, do prčic. Něco, co je vidět. Dřevo. Takhle jsem ho vzal. Takhle jsem ho zahodil. A je tady. Haha. Musím se na to vyspat. Tak co je? No. No, tak to je. Tak moje putování asi skončilo. Protože když tady posadím loďku, kterou nemám, si vemu sebou, říkám. Tak. A když teďka takhle pojedu po obvodu zase, tak stejně dorazím k té louči. Si myslím. Pojedu takhle po obvodu. Já mám takový dojem, že tady u toho písku jsem nastoupil na tu loďku a jel jsem. No a jestli skončím zase u louče, kterou jsem si tam teďka postavil, tak to znamená, že můžu jít pěšky, protože jsem se ztratil. Někde jsem minul nějakou odbočku, napojil jsem se na nějaký samostatný ostrov a tady jezdím kolem dokola. No, i když to by mi mohla vysvětlit mapa. Jak se dělá mapa? To bych musel zjistit. Jenže to by mi taky nestačilo. A tohle je ten uřízlej ten. To už známe. Uřízlej kopec. Sem to teda nevede. To je blbý. Tady už to znám. Ale uřízlej kopec, ten byl přece před větší dobou. Ne? Kdybych to vzal nějak ještě jednou, ale poctivějš, jsem někde minul nějakou odbočku, nebo naopak, to už bych musel minout dřív. No, je to záhada, no, ale tak půjdu pěšo. Chtěl jsem sice doplavat zpátky, ale nikam nevede. Už jsem skoro začínal i věřit tomu, že zpátky doplavu a takhle to dopadlo. A navíc ty šutry, ty jsem tam vyhazoval kdo ví kdy. Jsem se musel objet v obrovský kus z toho ostrova. Navíc se to furt nějak divně seká. Jako kdybych tady nebyl, ale tady jsem zaručeně byl. Tady jsem se ještě říkal, že to musím vobět velkým obloukem. I když to může být kdekoliv, že jo? Takovýhle výstupky jsou všude. Bažina! No, tady byla ta loďka, ne? Co jsem našel teďka. A jsem zase tam, kde jsem byl. Zaručeně, jo. To víš, že jo. Nebo ne? A jo, je to ono. Tady už se vykoplej leknín.
No, tohle je ta řeka, která tam vede. Takže tady to můžu klidně rozmlátit, to mi je jedno. A chtě nechtě se musím vydat pěšky. A mohl jsem to tam nějak označit. No ale zase. A když bych to objel celý, tak to stejně nepomůže. To nepomůže. Já se ještě tady podívám nahoru. A tu mapu. Mapu nevím, jak vyrobit. Stejně by byla malá, podle mě, na tohle. A stejně by mi nepomohla, protože nevím, kterým směrem bych se měl odpojit od tohle ostrova. Jsem se na něj někde napojil a nevím kde. Sakra, to je nějaký velký. Tady jsem to takhle objel a jezdím tady takhle dokola kolem jednoho ostrova. Když to objedu takhle, to se myslím taky udělal už. Teďka po druhý. Tak stejně dojedu do té bažiny. To je blbý, to je blbý. Mám loď? Mám. Tak ještě mám jednu loď, tak ještě jednu. Jeden pokus. A nebo že bych se na ty pokusy vykašlal. Kolik je hodin? To je slunce? Asi jo. Tak. Akorát to Z-ko je špatný, no, sakra. Tak kudy se ubí... Kudy? Počkej, vezmu si do ruky tohleto. Kudy se... Tudy ubývá Z. A proč tam... Proč se tam hejbe tolik? Dobře, no. Na sever musím. Tak jdu na sever. Au. Ještě se na to najím. Aspoň mám šanci něco najít. Když jsem to nenašel na daleko rychlejší lodi, tak teda nevím. Aspoň to bude vypadat trošku jinak. Jdu na sever, bych asi mohl vypnout. No. Slepici můžu sejmout cestou. Nemám místo. To radši budu brát syrový maso, než sebou tahat tři prkna. O, zalitej strom. Dokonce dva. A sakra, zase nějaká překážka. To musím vzít lopatu, ta mi vybouchne. Teď jsem to říkal. Tak, a co pak tady máme? Slepice, dej sem věci. Nějaký nic tady nevidím. Musím překročit vodu. Koukám správně, takže jdu na vodu, no. Musím se odpoutat od tohohle ostrova Bermudského. Tady je. Pryč. Jestli zase přijedu k té samé věci, tak už nevím. A teď už k tomu nemůžu přijet, když jedu úplně pryč. S Bohem, Bermudské ostrove. Aha, širý moře. Jako za starých časů. Tenkrát jsem sice neměl loď, ale vypadalo to stejně. Moment. Nesmím ztratit směr.
Už jenom 2200 bloků. Co to je za kostku? Co to je? Že bych to prozkoumal. Akorát nevím jak. Nadechnout se musím. Jestli mě to zabije. Ne, to bude nějaký vzduch, ne? No, to je vzduch. Zajímavý. Vzduchová bublina. Už je se tmá. Tentokrát se nestínu vyspat nikde. Ale tamhle a tamhle nějaký ostrov. Se podívám na tamhle ten ostrov. Vypadá to placatě. Už ne. Ale tohle jsem taky už někde viděl. No, budu si myslet, že ne. Takže tamhle. Tohle. Tak. Čekat. Jo. Sever. Jedu přes vlny. Tisíc takových 500 bloků. A poletím na praseti. Hned budu plnit ocenění. 1700, no moc rychle to nejde. Ale to neznamená, že hned najdu svůj ostrov. Protože jeho přesný souřadnice nevím. To bude taky trošku bloudění možná. Vzduchové bubliny. 1400. A hele, co pak se nám to tady rýsuje? A to se mi zrovna nehodí. Že bych to objel tudy, nebo tam tudy. To je nějaký poloplacatý tohleto. To je nějaký malý. Už začínají moje oblíbený malý ostrovy. Ale tady jsem ještě nebyl. Nějak se to cuká. Přes vlny, tudy, je to dobře. Jo. Tam má kince. Ale já jedu dál. A funguje to, když koukám do toho? Vypadá to, že ne. Zpomaluju. Nebo ne? Jo. Musím znovu zmáčknout. Mám si do ruky něco pořádného, železný meč. To nic moc pořádného není. No, ale mohl bych ho opravit. Jak se to opravit na kovadlině? Když vyrobím kovadlinu. Tak co je k tomu potřeba? Co je potřeba k tomu, abych opravil něco? Vím, že když se opraví diamantový meč. Nebo něco diamantového, tak jsou potřeba diamanty. Tak tady k tomu, že by byly potřeba železa? Co pak je tohleto?
nějaký hezký ostrůveček. Nejsou to už ty moje začátečnický, který jsem objevoval. Asi ne, to ještě moc daleko. Takže takhle jedu dobře. Jo, na sever. Za chvíli budu doma. Ale vidím trošku na dno. Tyvado, nikde nic. Nikde nic. A kdybych se o tom pamatoval, jak se dělá ta mapa. To je škoda, že jsem se tam zamotal. Na tom osamělém ostrově. Nějaká zrada. Někde jsem přehlídnul nějakou odbočku. A dostal jsem se na špatný ostrov. To je blbý. No co se dá dělat? A stejně by mě zajímalo, kde. Protože jak ty ostrovy jsou obrovský. Ale 300, sakra. Bych tady někde měl bejt. Tak jsem tu chybu mohl udělat klidně někde na začátku. A pak objíždět tenhle obří. Obří ostrov. A pak se utrhnout na další. No, takže to vůbec nejde. To bych musel jít úplně znova zase. Tohle nic není. Hele, není tam světlo náhodou. Vypadá, že jo. Ha, vidím svůj. No jo, tohle je můj druhý ostrov. Au. Se mi to rozbilo, támhle vozeď. Támhle je už moje pevnost. Jsem doma. Hurá. Jsem doma. No není to nádhera. Takový panelák. Konečně si lehnu do své postele. Jestli ji tam mám. Domov. Sladký domov. Jsem doma. Zvládl jsem to. Vrátil jsem se. Hurá. No. Tak co jsem si přines? Jmenovku. Koleje. Jedna kolej mi zbyla. Zahodím. Stejně zase seberu, že jo? No, jasně. Tak, semínka. Ty hned někam použiju. Mrkev. Co bych si mohl dát do bedny? Akorát tohleto, šípy potřebuju. Tohle nepotřebuju, ale v bedně to nemám. Potřebuju. Kůže ty si asi vemu. Bambusy si vemu, z nich udělám papíry. Tak, prase je moc nebezpečný, takže to tím nezačnu. Začnu knížkama. Takže na knížky. Co je tady ještě? Aha. Já to si vemu. Dám to sem. Tak. A tady ještě vařím něco, takže tam můžu dát oko. Ale z toho se to nějak dělá. Halo. No nic. Knížky. To znamená, že potřebuju papír. Takže když mám 10 tohodle cukru. Dělá se vůbec z toho papír? Z cukru? To je blbost, ne? Jak se dělá papír? Dělá se nějak takhle?
Ježíši Maria, nic jsem papír dělal přece. Sakra, z čeho se dělá papír? Z cukru asi, no, by bylo divný, ne? Ah, papír, jak jsem dělal papír? Já se budu muset podívat. Dobře, tak nejdřív pojedu na praseti. A je to divný. No, takže to se dělá takhle a na to se dá mrkev. No, a to taky nevím jak. Nemá se na to dát ještě tohle? To znamená luk, která... No, to je no. To je blbost. Takže já nevím nic. Co? Papír. No to jsem z toho blázen. Co si musím vzpomenout, jak se dělá papír. Jo, tohle si vemu. Ještě to zkusím jednou použít na koně. Něco jiného, takhle. Takže. Z toho se rozhodně papír nedělá, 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 nedělá. Z pšenice papír, to je blbost. Písek, písek duší, jo. Papír, normálně se dělá papír ze dřeva, ale tady se přece ze dřeva papír nedělá. No. Blbost. No nic. Tohle bych taky měl tady nějak zadělat. Jdu si tady za... Nejdu, já to nemám zrytý. To je materiál. To je materiál, dobře. Tak tady si dám takhle crafting. Tohle tady posekám, to je bordelu. Nikdo to tady neudržuje. Tady. Doufám, že to samo nevyroste. No. Teďka to nějak... Tady si udělám ještě bednu. Taková zahrádkářská bedna. Tak a do ní dám tenhle ten bordel. Jako je tohleto, semínka. To jsem nic jiného nesebral. Dobře, no. No. Tady si vyrobím. Sakra, to mě štve ta bedna, že je takhle otočená. Ještě něco. Tohle. Mrkve tam můžu dát taky. Brambory taky. Tak. S těmahle kolejema tady. Koleje asi zahodím, nebo... Dobře, tak nejdřív si vyrobím tu motiku, což se nedělá takhle. Jak se dělá motika? Takhle.
To tady zvorám. Ale kde? Takový divný záhonky tady mám. Ono se nějak... No, ale prozatím je to dobrý. Cože? No, takhle. Tak. Máme taky. Tak. A. Vemu si dýni. Ta roste nějak speciálně. Zajímavá textura teda. Potom si vemu mrkev, brambory, meloun. Takže mrkev. To asi nezasadím kuře. Brambory. Meloun, ten zase roste divně, takže to tam dá, aby měl místo. Ještě něco? Asi všechno. Takže ještě můžu zasadit. Hele, ono to už to roste. Ještě tohle mám dost. Takže takhle, takhle, takhle. Takhle. Uvidíme, co to udělá. Tak. Mrkev si nechám jednu. Dobrý. No. Do prčíc, jak se dělá papír. Jak se dělá papír. Já si myslím, že papír se dělá z toho, toho bambusu přece. Je tři vedle sebe z toho papír nebo něco takového. A ještě potřebuji lopatu a tady to creepři, tady je bordel. Tak ještě jednou. Raz, dva, tři. No tak, co to tady ze mě dělá blázny? Papír. Z toho vyrobím knížku. Knížky potřebuju tři. Počkat. No, uvidíme. Zas tady mám bordel. Takže potřebuju kůži. A tři knížky, jo. Takže z toho budu mít všechno. Jednu knížku samozřejmě. Tak, tři knížky. Teď když vemu knížky a okolo dám prkna. Jo. Mám knihovnu. Knihomal, oho. Takže jsem ani nemusel vyrábět víc. Ocenění, hurá, mám ocenění. No, kde to bylo tady? Knihomol. Hoho. Tak. Co teď? Teďka položím tu knihu sem. Knihovnu. Kde je? Proč tady mám takový hovadin? Je to k něčemu? Uvidíme. No. A potom z toho voka nejde něco? Nějak rozemlít nebo něco? Nebo upíct? Můžu upíct voko? Nemůžu. No, nevadí. Je, tam už je tma.
musím odevzdat bordel. Ne, říkám odevzdat. Kravítách. Tak. Všechno. Hele, já mám 9 hlíny, abych mohl tady trošku něco upravit. Třeba aspoň takhle zatím. Jenže tam bych měl dát asi tohle, aby se tam nic neobjevilo, protože to rozhodně nebudu zazdívat celý. Tak. Lopatu nemám a zatím mít nebudu. A co jsem to chtěl? Něco, jo, pomenovat koně. Kde je kůň? Tamhle. Pořád tady čeká. Tak. A teď se těš. Co je tady to okno? Můžu dát bednu nebo co? Ale koni. Než tu i mě. Já nechtěl. O, žiješ naplno. Ne, to jsem taky nechtěl. Sléz. Ne, počkat. Ještě něco mě napadlo. Se shiftem. Shift a pravý tlačítko. Ne, se koukám do něj. Tak sakra. Já tě chci pomenovat. Měl jsem to vůbec v ruce. No prostě to nejde. No, ještě ty. Dobře. Budu si to muset vygooglit. Jakoby nemohli napsat. Použije se to, já nevím jak. Ani nevím, jestli je to k tomu teda. No, ale uvidíme. Tak. Tady si vyrobím jednu zajímavou věc. A to je lopata. Uklidím bordel. Tak. Peří. To zatím nepotřebuju. Z toho budu vyrábět šípy. Dřevo potřebuju vždycky. A tady to můžu dát vypálit. Kde to je? Takhle. Proč tady mám zbytečně dvě dřeva? To asi z rozbitý lodě. Tak takhle zpracuju. Kůže. Ty teďka nebudu potřebovat, takže je můžu vrátit. A tohle taky nebudu potřebovat. Jídlo. Pečená, pečený. Nepečený. Nepečený upeču. Syrový. Sakra, tady toho mám. Bych si v tom měl udělat nějaký systém. Takže syrový, syrový, syrový. Pečený, pečený, pečený. Tak. Už se to vypálilo. Bych se díval. Ono není vidět, jak to hoří. No. Takže. Co tady to? Co když si tam dám... Jo, tu kovadlinu. Kovadlinu jsem chtěl udělat. Aha, to bude zase srandy. Takže k tomu potřebu myslím, že... Čekat, jak to bylo. Čtyři... bloky. Jeden... druhý... třetí... čtvrtý... čtyři bloky takhle a na to tohle
To obráceně. Že by takhle. A pod tohle jo. Tak. Kovadlina. Začínám tady mít nějak málo místa. Tady to mám blbě, no. Tak jdem sem. Tak, a jak se s tím zachází? Opravit a pomenovat. Diamantový meč. Nejde, jo, krumpáč teda. Co? Tohleto? Taky nejde. Tak co to zase je tohleto? Aha. Cena očarování. 7. Levelů asi tu žere. Aha. A to si mám jako sám tady určit, co tam chci dát. To je za blbost. Asi to, z čeho to je, to tam musím dát. A hele, sežere to i tohle. Nesežere. No nic, no, tak to bychom měli. Jak to vypadá tady poslední? Tak šoupnu tam kuřata. Ty můžu potom šoupnout sem. Tak tenhle kus. Trošku to porovnám. Proč tady mám takový hovadiny? Tři stejné desky. Ještě jsem si nepustil ani jednu a nejspíš ani nepustím. Takže tohle někam zahodím. Třeba sem. Sem ne. Říkám, že sem. Tak. A hned tady mám místo. Teď dám píct. Propečený steak, kotleta, no, tak třeba tohle. Tak. No. Kdybych si potřeboval vylepšit, udělat meč, tenhle se mi rozbije. To je to ocenění. Kolik to potřebuje? 8 srdcí. Takže asi 8 zranění mu udělat. Což znamená, že tady mám 6. No. Kdybych si udělal diamantový, tak ten bude mít třeba 7. Zkusím. Teď se stejně bude hodit diamantovej. Kde mám diamanty? Tamhle. To znamená, 2 potřebuju. Aha, poslední diamant. Takhle ne. Takhle. Tak. +7. +7. A když ho ještě teďka tady enchantnu, tak bude mít 8. Možná. Ale kdybych s ním třeba vyskočil, tak by to mohlo dát za víc při útoku. Takže 14 mám. Půjde mi to na 14, já nevím, jak to je s těma knihovnama. Zdá se, že ne. 9. To je nejvíc 9, jak to koukám. Takže já ještě udělám jednu knihovnu. To už se vypeklo? Jo. Tak ještě tohle. A na to potřebuju tohleto, potom potřebuju kůže a potom potřebuju prkna. Kam to dám, což tady dám jednu nahoru. Tu další by to asi už nežralo nebo žralo. Musím vyzkoušet. A třeba nebude potřeba. A takhle.
dva, tři. Raz, dva, tři. Tak. Prkna, prkna. Sem, jo, už tam lítá víc písmenek. Tak. Až by, jo, hele, 11 a já mám 15. Sakra. Tak ještě něco. Ještě jednu. 2, 3. Ne, to už jsem nechtěl. No dobře, no tak. Když tam nejsou pořádný. Ty. Jak se jmenují? Vesnice, tak to musím vyrábět, no. Co se dá dělat? Jedna. Jedna. Co ještě dám nad to? To je takhle. To je asi blbost. Nebo není? Co ještě dám sem? Polezou z toho písmena? Těžko říct. No, něco z toho lítá, ale jestli do toho, to nevím teda. Budu to muset tady celý předělat. Jsem nepočítal s tím, že tady budu mít domov. Ach jo, co se dá dělat? Co se dá dělat? Takže jak já to tady předělám? Budu to muset nějak... Takže bych tohle udělal do podzemí. Přece nebudu líst do podzemí, jak Jarda. Když ta místnost tady zabere strašně moc místa, já se na to vyspím. Tak, teď se podívám zvenku, jak to tady vypadá. Lopatu mám, takže se do toho pustím. Tohle to trošku srovnám. Tak a pak tam vytvořím novou místnost a ta bude a ještě taky bych tu střechu měl vyrobit nějakou normální. Teda ne, normální ne. Ale takovou, jakou jsem chtěl. Tak. A to je vstup do podzemí, to bych měl nějak ještě si tady zachovat. Tady to opravím. Ten vstup do podzemí udělám tady. No, nic nebude. Au. Navíc ho můžu vždycky předělat. Tak.
Myslím, stejně skočí creeper a rozseká mi to. Tak. Abychom měli. A co teď? Teďka bych tady musel vytvořit místnost. Já nevím, jak má být knihovna velká. To je materiál, tohleto. Musí se to tady nějak nasimulovat, když tady bude. Je tady vůbec prostředek? Tady ani nemám prostředek, no, tak to je. Těžký. Že když tady bude třeba. Ne, tak musí být tady. Bude tady. Tady okolo budou knihovny. Takhle nějak. Takhle ne. Knihovny. Tady pak můžou být nějak dveře. By teoreticky možná mohlo jít. No. Já to tady nějak zhruba obestavím. Ne. Nebo jo? No, spíš ne. Až takhle bych to udělal. To vůbec musí být vysoký. Tady si budu brousit hlavu, to se mi nelíbí. Musí být vysoký takhle, že pak mi tam nebude pasovat ta moje speciální střecha. To se uvidí ještě. Tohle to vykopnu. A mně došly šutry, takže další. Ty mi taky dojdou, nedojdou, ne, ty mi nedojdou, v pohodě, tak, puste mě ven, takhle to zarovnám, akorát, že budu muset ubourat polovinu baráku, to se mi teda moc, mě došly šutry. Ne. No dobrý, no, tak jsem stejně spadnu. Aspoň to tady opravím. Kam mi padaj? Do ruky je chci. Trošku rozsvítím. Jenom tak provizorně. Tohle je zrovna blbý. No. No ne, nechám to tak. Tak, teď bych si tady mohl vyrobit nějaký, nejdřív tady to pokosím. Tohle zruším a pak bych se mohl, aby zase chtěl podlahu ještě, Ježíš Maria. Podlahu můžu udělat vždycky, to mě teďka nezajímá. Tohle to mi dejte, tak. Tohle to mi taky dejte. Se vykope rychlejší, jo, diamantový než to. No, tak mi dejte jenom knížky.
zase na druhou stranu, kdyby se to celý posunulo a nic nebude, zase musím vyrobit. Tohleto, no, tohle bude stejně předělaný. Takže knížky. Prkna. Tak a tak. Tak. Tady dám jednu, druhou, třetí. Prozatím. Jo, to mám u sebe. Oltář. Ten bude tady. Už tam jdou ze všech? Jo. Co mi to řekne? Teď budu se do zítra. Musím jich vyrobit víc. Mám na to všechno. Ze všeho. Takhle. Takhle. Všechny. Nebudu žádnej troškář. No jasně, no. Tak. Tak, tak. Teďka. Jsi takový naprt. Jak se tam dává půlka? Zase nevím. Viděl jsem to vůbec někdy? Šlo to? Nevím. To je jedno. Tak. 4. 4 knihovny, to je málo. Tak, teď se mi to líbí. Tak ještě dám sem. Sem a sem, ale abych to asi nepřehnal. To asi pak nabízí všechny, no. A sem. To bych už možná mohl stavět do druhé řady, ne? Tak, jak to vypadá teď? No, už se mi to líbí, takže teď si 15. No jasně, mi to tam bude dávat furt 16. Protože potřebuji 15, no. Je tam vůbec 15? Dobře, udělám další level, mně je to jedno. Mně je to jedno. Nemám tady něco na vypálení, abych... Tady? To je málo. Tohle vrátím, tohle si vemu. Tohle nic. Mohl bych vypálit sklo. A za to asi zkušenosti nebudou. No, korné, aby mi to došlo do dalšího levelu. No. No, to nevadí. To nevadí. A tady to je to nějaký jako nesymetrický. To budu muset asi vylepšit. No nic, no. Trošku to jenom vylepším. Už jsem dlouho neviděl žádného nepřítele. I když se okradu o místo, no, tak co se dá dělat? Toto bych tady mohl nechat už takhle. No. Jako za další bych zatím mohl opravit střechu, respektive upravit. Tohle jsem chtěl zrovna. Hmm.
Je to ono. Ne, mě došli. Nikde nikdo? Co to je za muresy? Haló? Já jsem tady. Kde jste, zombíci a všichni? Co? Stávkujou nebo co? Creepři, zadělávám vám tady díru, pojďte si na mě. Prostě to nikoho nezajímá. Tamhle někdo je. Ne, to je kůň. A já chci červenou kytku. Když proto najdu využití, tak to tady není nikde. To je zákon schválnosti. Budu muset na druhý ostrov asi. Tam určitě něco bude, no, tam je zase česnek jenom. To je život. No. Tak, já se asi vyspím. Tohle bych měl nějak celý předělat. Ne, ne, nebudu se vyspávat. No to bude asi potřeba. Krumpáč. Ale. Říkám krumpáč. Tak. Tohle je jedno. Tady z toho bude bordelu. Proč je to vůbec tady? Nějaká dočasná, ale to je nějaká tma. Nevadí. Jste za zvuky. To bude bordel. Doufám, že mi toho polovina nezmizí. Jakože určitě jo. To bych nejdřív ale ty bedny musel mít, že jo? A nemám. To nikde musí být. Tady je. No to je paráda teda. Ne, to jsem neměl vyhazovat. Asi nebyl dobrý nápad. Tamhle je bedna. Mám bednu. Jo, to dobrý. Tak. Bednu si dám sem. Do ní hodím, ne, nebudu házet. Ale asi bych si měl pospíšit trošku. Můžu to nějak auto vyhodit? Asi ne. Druhou bednu. Mám ji nebo ji nemám? Mám, obě dobrý. Tak, takže takhle. Takhle. Teď do ní všechno naházím. Ještě nebude. Tak. A teď si to můžu rozstřídit. Ale ještě předtím udělám moji oblíbenou věc.
To znamená, že dám pec sem, pak sem dám postel, aby mi to hřálo na hlavu, tak. Tak už jsem spokojený. Sem dám ten stojan, se kterým neumím pořádně zacházet. Jo, ještě ta důležitá věc, to jsem sem asi... No. Ne, to jsem měl udělat jinak, já to udělám jinak. Jenom trošku tohle ne. Ale dám tam nejdřív toto a na to dám pec. Jo. No, to bude lepší. Tak. A uklízet to asi teďka nebudu, se mi moc nechce, takže to jenom takhle. Rozdělím něco, to znamená jídlo chci a to asi zatím stačí. Nějaký uhlí to mám. Vozejk nepotřebuji, tohle bych si vzal příležitostně, kdybych našel nějakého kostlivce vzdáleného. A to bych si měl udělat ještě víc těch šípů, klacky, nějaký dřevo, to se hodí vždycky. Světský lektvar, tady nevím, jak do toho namíchat to oko. Železo, to se taky hodí, když se mi co rozbije nějaký nástroj. Tohle jsem chtěl očarovat. Nějaký ty bordely, tohle si to potřebuji. Na prase. A co máme tady? Prase. Tady nic. To je asi všechno. Už vylejzá slunce, tak já se rovnou vyspím. Ať je to hned. Tak a teďka půjdu uklidit bordel. Tamhle. Když mám všechno vyrostlý skoro. Ne, tohle jsem chtěl. Tak, to nechci, tohle chci. Bordel, bordel. Zahradnický. Tuhle mrkev potřebuju. Dobrý. Tak, proč sebou nesu tohle? Takže zahodím domů. A tohle se mohu nechat tam. Domů zahodím tohle. Sedlo ne, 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 ne. Písek, tak. Já teďka vyrobím. Takhle. Pírko, pazourek. Šípy. Tak pírek dám zpátky. Uklidím motiku. Tak. Pořád u sebe mám to brnění. Bych chtěl osedlat prase, ale ještě bych mohl tu střechu trochu ušmiknout. Koupací. Je, ona je furt oholená. Koupací ta ovce. Takže když já to udělám takhle, tak když to useknu. To už ale nebude ono. Aspoň to zkusím. Takhle to prostě zarovnám a uvidíme, co se stane. Třeba mezi tím narostou ovci, chlupy. Takových šutrů. Takový práce.
takhle strhnu. No, hlavně si na tom obrousím krumpáč. To je největší škoda. No, ale pak budu muset udělat 16. level. Oenchantuju si meč. Dostanu další ocenění za to, až praštím nějakou příšeru. Seberu jí hodně životů. No a pak budu muset už zjistit, jak se dělá ten prut. Sakra, to bych si mohl vzpomenout, na to jsem už dvakrát koukal. Ten prut s tou mrkví. Prut. Sakra, nevím. No rozhodně tam bude prut a mrkev. Jenže co dál? Tady bych mohl udělat koleje nějak kolem toho ostrova. Nebo kolem těch dvou ostrovů. Jenže kilometr. To je trochu divný. Ne? Se asi budu se podívat, jestli to není nějaká blbost. Tady mi to taky psalo u těch knihoven, že mám vyrobit nějaký několik knihoven. Nebo je dát dokonce okolo, co to psalo? Postav několik knihoven okolo, aby zvýšil účinnost. No. Postav několik. Já jsem je za prvý nepostavil, a ne několik, ale jednu jsem jenom vyrobil. No, a bylo to hotový. Fuj, jsem psal, že se mi rozbil krumpáč. No jo, ale moment. Když já si teď něco očaruju. Ne, dobrý, tak to jo. To bych musel opravovat v kovadlině, aby mi to sežralo levely. Tak co? Jo, ještě jedno patro. Tak a na další stavbu to udělám dřevěnou střechu. A jsem chtěl bydlet v nějaký hliněný chýči, už tady dělám ty nějaký pevnosti. A tohle byla teda originální pevnost. Jenže lidstvo by to neuneslo, tak jsem musel změnit design, aby to vypadalo normálnější. Dejte sem všechny šutry. Kašlu. Tak. A teďka ale budu potřebovat prkna. Taková škoda prken. Schovat. A prkna. Nejsou tam náhodou. Jsou tady čtyři. Břízová prkna, počkat. Aha. Tak to ne. Dřevo z tmavého dubu. Doufám, že je to to, co mi tady roste. Tak, to mi nebude stačit, to už vím. No a jak jsem to měl v plánu? Že bych udělal takový ty schody, ale co? Jsou moc lamácký, to pak vypadá moc dobře. Že já bych udělal něco takovýhleho. Dojím, že bych udělal takový tři vrstvy. Asi jo. No, i když jsem to mohl udělat ještě jinak. Jak se s tímhle zachází? Aha. Nášlapná deska, to nechci. Nechci placatý dřevo. No, to ne. Nevím, jak se dělají placatý dřeva a jestli to vůbec... Jo, možná vím. Nedělají se placatý dřeva náhodou takhle. Dělají. Tak si jich pár vyrobím.
A já teď nemám střechu. A bude noc a oni mě tady sejmou. Mám sekeru. Mám. Ale já bych se na to nejdřív vykdák, protože stejně nevím. No ten vnitřek se bude muset ještě potom upravit. Sám zvědavý, co z toho vznikne. Vznikne z toho to, že mi dojdou dřeva. Ne, tohle ne. Tady ty můžu pokácet. To nejsou oni. No dobrý, no tak teď ještě budu mít jiný dřevo. No ale předělávat to rozhodně nebudu. Z toho spíš udělám nějakou výhodu. Ježiš, co to je za stromy? Mám 29, asi málo ještě. Teď zůstanou viset koruny, to nebude moc dobrý. Budu se ještě nějak pořešit. A už asi vím jak. Mým originálním způsobem. Ale to uvidím, až se to tam vytříbí. Zapadá slunce, takže já si dáchnu. Ještě kousek. Co udělám? Ta střecha, ta bude vypadat ještě divnější teďka. Ach jo, to jsou komplikace, kdyby bylo jedno dřevo, tak je všechno v pohodě. Ale to ne. Oni si prostě řeknou, že ne. Tak já to musím udělat tady trošku jinak. To takhle. Akorát nevím, jak moc dlouhý to bude a vypočítávat to rozhodně nebudu. A sakra. Tak. No nevím, nevím teda. Bych to asi udělal nějak speciálně. Tady už bych to dal dvojitý. Tak. Ježiš, to bude ještě práce. Si měl taky enchantovat nějakou sekeru. By to šlo rychlejš, ne? Že by to šlo teda sice úplně pomalu. Dřevo mi spadlo. Ale kam to bylo? 3. Ale rychlejš by to mohlo jít. Vždycky. Tak.
Jasně, to bych se musel hodně divit, aby mi to vyšlo. Tady byl začátek, to jsou tři, pak budou tři tady ty tlustý. A sekera mi vybouchne. Jeden, dva, tři. No, tohle stejně můžu všechno. Až se zničí. Tak. Tři a tři. A na další už mi to asi nevíde. To museli být. Jo, to mi nevíde. A jasný. Já jsem sem stejně chtěl, protože potřebuju sekeru. Tak. A teďka potřebuju normální prkna. Protože to začne takhle. Speciální design. Ale to musím odkopat. Kde je světlo nahoře? Já to zvládnu i odsaď. By bylo. Udělám 6, 2, 2. Tak, teď je to akorát. Vylezu sem. Kolik mi to spadlo vedle? Stejně je to jedno, je tady toho milion. Tyhle ty. Tady to můžu vlastně pokrýt už všechno. Jsem čekal, kdy něco položím špatně. A dočkal jsem se. Kromě toho, že jsem položil špatně půl střechy, no, tak ale to se nepočítá. Co to bylo? To byl sek. Ovce. Furt je nahatá. Co to mělo být? Tady vidím. Do země. Můžu to dostat náhodou odsaď. Můžu. Se nějaký zásek. Slyšel jsem nějaký divný zvuk. Značí to náhodou, že někde je jeskyně? Pode mnou teda je, no ale prázdná. Tak ještě tyhle ty komíny sejmu. Vlastně tenhle nemusím. Tak a teďka bych sem dal zase raz, dva, tři. Doufám, že se to nespojí. Spojí. Ale mám z toho dvě placky, jak je to dobrý. Tak a tak. Teďka musím dát zase celý.
Raz, dva, tři. Jsou vlastně hotový. Tohle už je tady připravená hezky. No, jsem zastavil pěkně. Tak. A tady to samozřejmě nevyjde. To jsem přesně čekal. Se podívám, jak to vypadá. Takhle to právě vypadat nemá. Což ale vůbec nevadí, protože to ještě není hotový. Tak raz, dva. A proč nemůžu takhle stavět? Chvíli to jde a pak se to zblázní. Tak. Raz, dva. Tohle zničím. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. Raz, dva. No jasně. To bych se moc divil, kdyby mi to někdy vyšlo. Že já prostě potřebuju extra vyrobit. Už bude asi určitě tma, no za chvíli. No a bych vlastně potřeboval stejně ty desky vyrobit ještě víc, protože to bude mít takhle přesah. Ježiš, tohle nebude. Budeme mít přesah i na druhou stranu. Jak to, že mám hlad? No, takže to můžu udělat víc. Tak. Jo. A ještě něco stihnu dát, než bude tma. To je tak, když mám málo místa na myš. No, tak odsaď to tam asi nedám. Co ta díra tady? Bych si měl nejdřív udělat místo na nohy. Jdu spát. No, tak jedu, spím. Tak, teďka to dodělám konečně a pak se můžu vrhnout na něco zábavnějšího. Honem. Se nevídou, no. Ono je toho dost. Ježiš. Tady budou sice pokračovat černý, ale ty mi nevídou taky. Kam jdu? Tady nemám dveře. Mám čtvery dveře a nestačí mi to. Co, kam to lezu? Tak, takhle. Stačit. To už jsem nechtěl. A černý. Tak, to by mohlo stačit.
Vysoko, žešimaria. A hele, teďka jsem toho úsek jenom polovinu. Podvod. Tohle si vemu, když to tady nikdo nechce. Raz, dva a tři. Tak, ještě tamhle. To bych vylez nahoru. No, teď už tam nevylezu. Tak to vemu ze zdola. Ne. Ještě jsem malem spad. Tady, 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 tady a tady. Tak. Vymalováno. Ne, jako kytička. Tak, jak to vypadá? No, teď to vypadá teprve tak, jak jsem chtěl. Až na ty dvě barvy. Je to stejně nějaký moc vysoký ještě tady, no. Měl to být jako i přízemní baráček. No. Respektive ta střecha má ten tvar, který jsem chtěl. No. Ale jaký divný, musím to takhle prostě osvítit pořádně, když už. Ježišmarja! To se mně vždycky líbí, jak ty lidi strašně se vším šetřejí. Teď někam jim upadne kámen, tak oni si pro něj jdou. Když je všude miliarda šutrů. Tady mi upadly dvě pochodně a já si pro ně prostě nejdu. Už jsem jich vyrobil, já nevím, 600 nebo kolik tam bylo napsáno v té statistice, nebo 300. Tak proč bych měl chodit pro nějaký dvě pochodně, které mě budou zdržovat? Tady mi to stejně nevíde. A mně to akorát vyšlo. Tak. No, zavřu si před nosem. A proč zavírám furt? Ah, takže tohle by bylo. Nechci, nechci. To s těma plackama dají se spálit, nebo něco s ním ještě udělat? Nevím. Tady to normální dřevo dám sem. Jo, takže teď si udělám pochodně. To jsem trochu přehnal. No, aspoň jich mám dost, no. Aspoň vidět, že nemusím pro ty dvě pochodně, co mi tam spadly, chodit. To sedlo nepotřebuju, když už ho to prase má, jestli ho najdu teda. Tak a počkat, enchant musí tohle, to je v pohodě. No, to je asi v pohodě. Jenže mu to asi dá 16, no jasně, no, takže já musím nejdřív někde nabrat 16. level. Teďka si ty pochodně klidně můžu vzít, když už tady mám cestu. Vůbec mě to nezdrželo. Jich potřeboval najít nějaký nepřátelé tady. To bude horší. Já si zkusím úplně novou džouru. Tady třeba tímhle směrem. Tak tímhle ne, no. Tak tímhle. Tam bych se asi dokopal totiž někam na sucho.
Akorát nevím, jestli už to tady není dávno všechno prozkoumaný. Už jsem těch tunelů prozkoumal dost. No snad tam na něco narazím, no. A nebo jsem se mohl počkat venku na příšery, no. To je taky řešení. Moment, tady mi to nějak nevyšlo. Tak. Ježišmarja. To vypadá jako oceán. To budu muset ucpat. Pojedu tudy. Už jsem dlouho nenarazil na žádný železo. Světlo. Ježkovy zraky. Takhle by to nešlo. Musím tady udělat nějakou otočku. Jak jsem vůbec vysoko? Hodně. Takže takhle půjdu. Tady se otočím. No, a hned je tady uhlí. Ani nebudu muset najít příšeru. Mám level 16. To jsem nevěděl, že to uhlí tolik přidává teda. Mám level 17 skoro. No jo. Tak to jo. Tady to zazdím. A světlo dám sem, abych příště věděl. Aby mě to nemátlo. Teď si omlátím hlavu. Tak a jdu si enchantnout meč. Tady ten vles, to bych taky měl nějak vyřešit. Jo, tady jsem se prokopal. To se zasypu. To jsem sice nezasypal, ale... Zas mám bordel navíc v ruce. Hop. Dobrý. Tentokrát jsem nezahodil krumpáč ani meč, tak je to dobrý. Tak. 16. A já tam mám 17. A tu mi to nedá. To nevadí. Tak, co mi to dalo? Ostrost. 9,5. No tak to jo. A teď jdu někoho majznout. A mu takovou prdnu, až dostanu ocenění. Tenhle si tady nechám. Ještě na půl. Tak, akorát mi jdou do rány. Akorát se stmívá. Tak, pojďte. Čekám tady na vás. No, tady můžu zatím začít sekat, jo, než oni vylezou. Aby tady bylo konečně čisto. Ještě nikdo nejde. Viděl jsem vůbec za poslední dobu nějakýho zombíka nebo něco. Akorát samý hodný věci. Ne jo, viděl jsem pavouka někde. Sice hodnýho, ale byl to pavouk. Doufám, že nepřijde creeper. Taky doufám, že mi tohle to neničí meč.
o něčem jiným. Což je strom, jo. Je to nějaký podezřelý? Obtížnost normální, tak co je? Pojďte. Nebo tady pokosím celý ostrov zatím, než se tady někdo objeví. Zomba, kosťák, kdokoliv. Přece je nemohlo vidět si to světýlko. Jsem tady vyrobil. Prostě nic. Co já budu dělat? Co se tady zase děje? No, aspoň si to tady trošku očistím, to je sice. Co to bylo? To je sice hezký. Jako sejmout. Zatím tady snímám akorát trávu. Jsem z toho blázen. Co je tamhle to černýho? To není nic. Tak jsem to tady hezky posekal. Ale zombíci prostě usoudili, že jsem moc dobrý a už na mě nepůjdou. Aha, tady by něco vyrostlo. No, teď už to tady vypadá k světu trochu. Že si veselé do téhle bedny něco hodím, když mě tady nikdo neotravuje. Sazenici, semínka, sazenice. Slunečnice. No, co dál? Tenhle strom tady musím vyřešit ještě. Tady by to možná chtělo trošku víc světla, no, ale... Kde mám tu řešící věc tady? Ještě tam vrátím šutry. Haló, kostlivci, kde jste? Já si tady jen tak chodím. Určitě byste mě chtěli zabít. Asi tady aspoň zapálím ohýnek, no. Když už tady není jiná zábava. Musím se dívat takhle z dálky. No jo, takhle se kácejí stromy. A co já budu dělat? Já chci něco, někoho zaseknout, protože bych šel ještě tam dolů. To bych mohl. Mohl bych jít dolů, tam jak jsem našel uhlí. A tam budu kopat dál, až narazím na nějakou jeskyni, nebo něco. Rovnou bych tam mohl najít i další diamanty třeba, protože to brnění, kde je to? Tady. Ještě celkem drží, no. Takže tady bychom měli.
času teď. Najím se. Tak já jdu, no. Zapalovač si tady schovám. No, hraje mi k tomu strašidelná, no, hudba ne, no, spíš takový zvuk. A budu potřebovat spíš krumpáč. Tady to mácení do hlavy. Ale to stolikrát tady asi chodit nebudu, jak to nebudu zvětšovat. Tak a tady jsem chtěl jít níž. To znamená světlo. A jedem. Vždycky, když už je tady tma, tak to už vypadá jako, že tady něco je. Ta kostka, něco skoro jako železo. Ale ono to nic není. Tak podívám se na jakou, v jaký jsem hloubce. Takhle. Ještě 9 kostiček a jsem v diamantový hloubce. Jaká divná barva tady. Bude tady láva nebo něco? Zlato, teda to železo tady bude. Aspoň co? Ne, to už jsem nechtěl. Mám v ruce tu železnou rudu. To jsem nechtěl. Jsem chtěl takhle pomalinku zadělat. Tak, teďka už bych mohl jet rovně. No, tak láva tady sice je, ale příšeráci furt nikde. Ale mě to nevadí. Já si to tady takhle v obkopu všechno. A na něco narazím. Třeba na tekoucí lávu. To není zrovna dvakrát příjemný. Že bych byl moc nízko. No jo, jsem na 9. To jich měl jít vejš. A honem rychle. Masakra. To půjdu ještě vejš. A nebo to teče z nějakýho jeskyního prostoru. Což by bylo ještě lepší. Já nemám kýbl vodou, s vodou. To není dobrý. Skočím do lávy a je po mně. A tady je konec. Nevím teda. Láva je to pěkná, ale že by tady něco bylo. Zrovna dvakrát nevypadá.
zkusím to vzít nějak takhle. Hopem. Tohle taky dává zkušenosti. Hlína, jo. Co to znamená? Určitě nic, ale prozkoumat se to musím. Ale mě to kope rychlejš. No, samozřejmě, že to nic neznamená. Blání slyším pěkně, ale že bych slyšel taky nějaký chrochtání, to se říct nedá. A teď ještě otázka, jestli to chrochtání vůbec uslyším, když se ani venku nikdo neobjevil. Nějaký divný zvuky tam slyším, ale to dělá asi láva. Cože jsem na výšku 11, no, tak to je dobrý. Teď udělám krumpáč a nic. To není dobrý. No, někam narazit musím jednou. Moc nelíbí tohle. Takhle si plejtovat krumpáč zbytečně. Aha. Něco jsem našel. No nic moc teda. Aspoň nějaká surovina, že tady je. No, ale taková místnostka. Na druhou stranu mám zase takový štěstí, že jsem našel tak malou místnostku po takový dálce, že jsem jí trefil. Železo na kopu. To si teda taky vemu. Já si půjdu zpátky, to je úplně zbytečný tady něco zkoušet. Tohle je asi taky zbytečný, to tady kopat pod vodou. A tak když už to tady je, tak to vemu. Tak. No nevím teda, odcházím poražen. Že bych šel ještě dál. A já musím ty příšery sejmout venku, teď se tam musí objevit. To bublá. To je sice hezký. Ale je tady všude mrtvo. Radši jdu zpátky. Tak tahle výprava se nezdařila. No, kdybych se nebál, že mi bouchne krumpáč. Abych šel ještě dál, ale to by nemuselo dopadnout dobře. Tady bude tma, tady bude určitě světlo. Tady nějak moc. Tak. Ale je poledne.
Příšeráci, já vás chci zabít. Co když... Moment. Jedním úderem. Nepříteli, no, tak to asi na koně fungovat nebude, ale zkusím to. Nebo na ovec. Všichni odsaď z toho uplavávají z tohohle ostrova, co se děje? Co tady se nahromadě? No, asi nic, no. Teď bych si tamhle něco je. Možná. Kdybych skočil sem a vyskočil, nebo tam našel nějakou příšeru a tam zase žádná není. Jsou jenom tyhle prasáci. Rychle zpátky. Bez zapalovače bych tam neměl chodit. To bych byl úplně v háji. Si vemu zapalovače, ještě se tam podívám. Tak. Ovce mi sem uteče. Dobrý, no, ale tak třeba by se mohla načíst podlaha. No, co já tady najdu? Tady nenajdu nic. Bych musel jít dál. Ale já asi půjdu, protože... Nebo nepůjdu. Počkám normálně na tmu. Teďka už to půjde. No, už pomalu zapadá slunce. Tady bych mohl když tak příště kopat. To bych se ale stejně asi prokopal do té hlavní jeskyně. No, tady už to bude podkopaný celý ten ostrov. A bych mohl jít na ten druhý. Tam jsem vlastně někam došel, ale už nevím kam. A sklidím si ještě tady to. Tak. Asický lék, tvar. Jak se s tím sakra zachází? Co kdybych dal vypálit? Ne, teď jdu spát. Ne, teď já jsem nechtěl spát do prčic. Ach jo, já jsem nechtěl spát. Nechtěl. Teď musím vyrobit písek. Vypálit nějaký sklo. Mezitím můžu zkoušet vyrábět zase tohle plus mrkev. Na to nic jiného nemůže být potřeba. Zapalovač uklidím. Tohle taky nepotřebuju. Mohl bych se jít podívat, jestli tady to prase vůbec
Je to osedlaný. Osedlal jsem ho, doufám, tady. Jo, myslím, že jo. Takže sklo. K čemu jsem chtěl sklo? Na něco jsem chtěl sklo? Co se vyrábí ze skla? A proč zrovna tři? Co jsem to sakra zase chtěl? Ach jo. No, budu si muset vzpomenout za chvíli. Ta jsem z toho blázen. A když dám vypálit shooter, co kdybych si ještě voenchantoval jednou tenhle ten. Už nejde, jo. To je teda drzost. Tamhle něco vidím. Co to tam vidím? Když lezu pod vodu, tak nevidím nic. Ale takhle jo. Ta ovce bude už nahatá navždy. A kdybych chtěl opravit tenhle krumpáč, tak mi to sežere diamant. A nevím, jak moc mi ho to opraví. Kde to je? Tady. Když tam hodím krumpáč, přidám tam diamant, tak trochu mi ho to opraví, to jo. A stojí to 6 levelů. To akorát mám, já to asi udělám. Účinnost 1. A jo. Tohle nechci, nechci, nechci. Tady můžu dát vypalovat tohle. Vlna, jo. Co tam vlnu? Já to mám z té ovce, kterou jsem zkušebně sejmul. No. A co teď? Najít prase. Jdu najít prase. A na co jsem chtěl to sklo? Haló, prase. To jsi ty? No jo, ale hele, já ti ukážu mrkev. Pojď sem. Hele. Žádný utíkání nebude. Uhni. No, pojď hezky zpátky. Tak se mi to líbí. Co děláš? Si hraješ na krtka, jestli tě to zabije. Pane bože, co zase blbne to prase. Pojď ven, já tě vykopu. Doufám, že tě nezabiju. Ono se mi buglo prase. Zarovnám. No to je super teda. Naštěstí, že mám víc sedel. Jdi, no. Tak řídíte, tě nemůžu. No, už si v pohodě. Jenže. No. Můžu se podívat, jak se dělá ten to vodítko. Že to je taková potupa.
Tady bych mohl taky už konečně pokosit. Já to moc nepotřebuju. Jo, už vím, ježišmarja. Já jsem chtěl sklo, abych si udělal takhle flašky. A tohle já se vyhodím. Tak, naberu si do nich vodu. A uvařím aspoň vodu. Tak. No možná. No a něco jsem tam musel dát. Že by uhlí. Bych to musel... Takže mám zase tohle. Když jsem nějaký uhlí. Tak. Tak jsem to šoupnu sem. Ne. Už ani nevím, jak jsem dělal tohle. Něco jsem tam musel přidat. Lahvička s vodou. Světský lektvar. Jo, já jsem tam dal redstone. No a když ho tam dám znova, co bych tam dát? Ještě ten? Ten jsem taky někde měl, ten žlutej. Světlitový prášek. Nebo tohle bych tam mohl zkusit dát. No, uvidíme. Tak, je z toho světský lektvar. A když do ní dám tohle, už to nejde. Dobře, dobře, dobře. Ale když tam dám tohle, tak to taky nejde. A co tohle? No tak sakra. Co s tím? Voko to taky nežere. A já to, co když to vypiju? Vypiju. Naberu vodu. A teďka k tomu dám tohle. By mohlo jít. Jo. Oh, třeba to něco vyrobí. Ale z té druhé vody se taky něco nějak zkrat... A to voko můžu zkusit. Udělat fermentovaný voko. Jak se dělá fermentovaný voko? Hustý lektvar. No, dobrý. Světský, hustý. Fakt nevím. Kdybych do toho bradavičníka hodil, taky nebude fungovat. Funguje jenom s vodou prostě. No nic. Bradavičníka bych mohl někde zasadit. Ten asi neporoste jen tak na hlíně. Se stmívá, což je dobře. Ne, ten roste jenom asi tam na tom, co jsem si natěžil. Takže to skovám. Skovám, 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 skovám. Tyhle flašky, mě tady teďka zabírají místo zbytečně. Tak a teď pojďte. Neštujete mě?
já půjdu na druhý ostrov. Tam určitě něco bude. Mohl jsem jet na koni, no. Pavouci, pojďte sem. Nebo někdo. Nic. My se prostě rozhodli, že už se mnou bojovat nebudou. Tak nic, no. Já se najím a to by mohlo stačit zatím.